Ahoj, dneska vás vítám v mém skleníčku zase po delší době a dneska vám ukážu, jakým způsobem se dají sázet rajčata. Ukážu vám 3 základní způsoby. A pokud se mé videa někomu líbí, budu rád, když mi dole dáte like a odběr vpravo dole na obrazovce. Tak, jdeme na to, ukážu vám hned první způsob, jak se dají sázet rajčata. Tenhle způsob je nejjednodušší, ale myslím si, že nejhorší, co se týká růstu rajčat. Je to vlastně o tom, že ho vytáhneme z kelímku rajče, opatrně. Vidíme, jak mají úplně kořeny, už jsou úplně nacpaný, jak to je celý zakořeněný. A vlastně spočívá to v tom, že hrábneme jenom důlek, rajči dáme do důlku, zahrabeme, takhle, krásně zamačkáme, zalijeme, máme nasázeno. Tenhle způsob já tady nechci, takže ho hned vyndám a ukážu vám hned druhý způsob. Takže rajče si hned vytáhnu, že tohle tady nechci. Rajče takhle vemu a upravím si ho, než ho dám do země. Tohle je všechno, co tady je. Takhle jen svolámu. Nechám tady tak jenom vyloženě tu špičku. Podám si na to pomocníka. Mám tady afůčku s vrtákem, takým velkým. A prostě jednoduše si vyvrtám díru. Se mi to sype, není to moc promokřený, takže takhle. A rajče jednoduše nasázíme tímhle způsobem. Takhle dáme na hloubku. Tak. A máme nasázeno. Tak. A samozřejmě nesmíme zapomenout, to zalít, jsme to nasázeli, u rajčat nelejeme na listy, nebo se snažíme nezalívat listy. Tak a máme hotovo. Tak a jdeme na třetí způsob. Další způsob je, že opět vezmeme rajče, všechno si tady odlámeme, co tady takhle nic je, to tady nic nechceme z toho. Takhle to celý oholíme, necháme jenom vyloženě špičičku. Tak, vytáhneme si to z kelímku, teď vidíme, jak to je zakořeněný. A najdeme si místo, kde ho chceme mít. Takže já chci své rajče mít tady, aby mi vylezalo. Takže takhle si odsaď, si tady vyhrábnu žlábek, takhle asi. Tak, dáme rajče, takhle. Tady takhle ještě malinko posunu. Takže takhle. A takhle zahrabeme náležato. Nechám špičku, ohneme takhle nahoru. Nechám ji takhle jenom koukat špičku. Rajče takhle dáme do země celý. Rajče roste v bramborách, všude pustí kořeny. Takže když ho dáte na hloubku nebo na ležato, řečí tomu kořenový systém. A ta sazenice prostě potom roste líp. Tak a opět, nesmíme zapomenout to, co jsme nasázeli. Takže opět zalijeme. Tak, máme hotovo. Tak, to jsem vám ukázal 3 způsoby, jak se dají sázet rajčata. Schválně můžete napsat do komentáře, jakým způsobem to sázíte vy. Po případě, co by se vás zajímalo, co byste chtěli vidět. Takže zatím se s váma loučím a se příště u dalšího videa. Ahoj.